Monaco je nejtěžší trať ve formulích a já jsem se rozhodl, že ho zkusím vyhrát bez všech asistů. Takže si dejte něco dobrého k jídlu a pití a pokud vás zajímá, jak se mi dařilo, dokoukejte až do konce. Dámy a pánové, by the way, 86% lidí, co se kouká na moje videa, tak nemá u mě odběr. Takže to běžte rychle napravit. Nebo si tě najdu. Přísahám, že si tě najdu. OK, startujeme třetí. V začátku máme lehký drift. A jsme třetí. Samozřejmě máme vyple ABS. Což možná bude lehká challenge, protože to bude fakt šílený. Dnešním cílem samozřejmě není vyhrát, ale vůbec přežít Monaco bez všech asistů. Ale pokud bychom to vyhráli, tak by to byla taková krásná solidní třešnička na dortu. OK, předjedeme Hamiltona. A před náma je Antonelli. Aktuálně jsme na třetí pozici. Je tady možná zvládneme overtakenout Antonelliho. S Antonellim se tady trochu pereme. A stejně jsme ho overtakeli nádherně. Jsme na druhém místě, dámy a pánové. A před náma je jenom Piastri, kterého když sejmeme, tak to nebude to na škodu. Jsme dostali jaký boost, dámy a pánové, viděli jste to? To byl úplně insane boost. OK, máme sektor 1 a sektor 2 fialovej. Nice. Převod 1 a převod 2 jsou nejvíce zradný, protože vás to může prostě hodit do driftu. A po případě, když se bude chtít, tak i převodu 3. Máme nejrychlejší kolo, dámy a pánové. Nice. Piastri je za náma o necelé 3 vteřiny. Oh, hell no. To byl lehký drift. Já tady, když dám na trojku a dám plnej, tak ono tady takový malý boost, který stačí na to, abychom někoho předjeli. Máme sektor 1 fialovej, nice. Že by nové nejrychlejší kolo. Je to tam. OK, zatím se nám daří. Zatím se nám velice daří. OK, čekal jsem tu challenge fakt jako těžší. Ale zatím vypadá celkem easy. No nic. Teď jsme si trošičku navařili, ale to nevadí. Já neodhadnu, kdy mám brzdit a kdy ne, protože ono to ABS-ko se někdy chová tak, že někdy je to v pohodě, když přišlápnu víc, někdy to v pohodě není a loknou se mi kola. Asi možná záleží na rychlosti. Dobrá, jdeme do pitu. Jsme na 10. místě. To si děláš srandu, ale tady ho předjedem. Nice. Dobrý, na Alonza máme... Na Alonza ztrácíme 4 vteřiny. To si myslím, že bude jak nic. Okay, jsme na posledním místě, dámy a pánové, tak to budeme mít co dělat, abychom to dohnali.
Okay, máme virtual safety car. Díky mně. Nice, máme zelenou. Zase ta sama zatáčka. Dámy a pánové, pomalu se hrneme na 19. místo. Nice. Jsme na 9. příčce, dámy a pánové. Jsme na 18. místě. Se blížíme na pár dalších pozic, které můžeme obsadit. Pokud bychom zadali Quadra overtake, tak by to nebylo špatné. Dáme tady naši oblíbenou taktiku s boostem. Jasně, že fungovala. Jsem na 17. místě. Před náma je Huckleberg, kterého sejmeme za nedlouho. Naší úplně stejnou taktikou. A nebo ne? Hej! Okay, mate, we might we've got a brand new race strategy on your MFT if you want to go and check it out. Každopádně budeme mít 5 vracení. Tady teď možná zbývají pouze 4. Žáš prdě! Ty chcípáku. Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage. OK, většina lidí je v pitu. A jsme 6, dámy a pánové. V 11. kole jsme 6. Před náma je Leclerc s 6sekundovým náskokem. A tady máme pana Leclerca. Protože je safety car a já jsem to tady neskutečně potkal. Už nám pokračuje závod, konečně. Nemohl jsem se dočkat. Předjedeme Piastriho možná? Ne, budeme tady s Piastrym tlačit o 6. a 5. místo. Overtakeli jsme Piastriho nádherně. Před náma je Leclerc a Tsunoda. Leclerca jsem vzal zvnitřka. Předjedeme Tsunodu možná. Ano, předjeli jsme našeho teammatea Tsunodu. Před námi je Norris a Hamilton. Norris se sejmeme v další zatáčce. Možná. Já to tady nebudu riskovat. OK, vezmeme to vnitřkem. A vnitřkem se nám to povedlo, dámy a pánové. Nechce se mi tomu věřit, ale povedlo se nám to a před náma je Hamilton s 1,3 sekundovým náskokem. Já jsem to neskutečně Hele, reálně přemýšlel jsem nad tím pitem, ale došel jsem k závěru, že žádný asi pit nebude, protože není potřeba. Aspoň ne zatím. Zkusíme naši taktiku. Tedy boostovací. A nebo taky radši ne. To jsem nečekal, že se stane. Zkusíme Hamiltona vzít, neskusíme. Musím říct, že ho zkusíme vzít že ho zkusíme vzít hej, to je tak strašně těžké slovo. Zvnitřku, tak. Jsme první, dámy a pánové. Předjeli jsme Hamiltona, mezi tím, co jsem se tady snažil vyslovit jedno podělané slovo. Hej! To mě trolí. Zatím to vypadá celkem nadějně. A pokud byste chtěli takovýhle podobný content s challenge ve Formuli 1, tak dejte like, odběr se zvonečkem a dejte mi určitě vědět do komentářů, jakou challenge byste chtěli dál. A pokud to bude možné, tak vám vyhovím. Myslím si, že pit není potřeba.
To počkejte, kucí. Okay. New strategy available on the MFD. Ok, to máme druhý rewind. Takže celkem se nám daří. Každopádně můžete čeknout i můj Instagram, který budete mít v popisku videa. Takže tam se dozvíte všechny informace ohledně videí, kdy budou vycházet. Protože to dávám pravidelně na story. Takže mi tam hoď follow a budu za to moc rád, dostaneš možná sušenku. Nebo ti pošlu 100. A to se co? Vyplatí. To jsem vzal trošku více za široka. Shit. Ok, no lehce jsem to nedobrzdil. Ok, pitovat asi nebudem, není třeba. Aspoň zatím, stejně bychom tam pitovali tak maximálně pro nové křídlo. Přední. Hele, pitnem to. Se zlomeným křídlem, než jenom to zatáčí napřed, ale dokonce když brzdím, tak to na tu část prostě zablokuje to kolo. Aktuálně jsme pátí. A před náma je Hamilton. Tady už je sem jeme Hamilton, všimte se. Jasně, že ho předjedem. Lehký drift. Dohaníme George. Předjedeme Russella. Před náma už je pouze Piastri. Okay, použijeme náš boost. Nebo taky ne. Ale i tak máme Piastriho na ráně a předjíždíme ho. Takže jsme první, dámy a pánové, to je ve stylu. No nic. Vypadá to, že to pravděpodobně vyhrám. Shit. Tak, hej, to byl obří drift, dámy a pánové. Trošku jsem zazmatkoval tady. Víte, co mě to nebaví tady jezdit sám? Ok, máme proti sobě dva. Russella a Piastriho. Mě to nebaví jezdit sám, takže jsem se tady pozval do svaté trojice, ale stejně jsem je zase chytnul. Dali jsme double overtake, což je neskutečný. Ups. Proč 10 sekundová penalta, kámo, za co? Máme purple sektor. To byl nečekaný drift. Tady si můžeme lehce pomoct, si myslím. Ok, máme 2 kola před sebou, máme lehce pokažený křídlo. Ale asi bych to takhle nechal. Asi bych se na to vybodnul. Ne, stůj! To dáme, panové, vypadá možná, že skončíme na 5. místě. Na tu zatáčku si musím dávat pozor. Máme tady poslední kolo, dámy a pánové. Je tady poslední kolo a vypadá to, že budeme první i s 10 sekundovou penalizací, kterou nám dali prakticky ani už nevím za co. Ups. Ne. Ne. Dělej, vytoď se. Nesmí nás předjet. Ne, to si děláš srandu. To snad ne. To si děláš srandu. Dámy a pánové, dojeli jsme 7. Dojeli jsme 7, což vůbec není špatný na to, že jsme měli 7. Co?
Na to, že jsme měli 10vteřinovou penaltu, to vůbec není špatný. Takhle, i když se to možná nezdalo, dalo mi to reálně zabrat. Trošku jsem se u toho i dokonce zapotil. Nebylo to zas tak hard. A pokud byste chtěli podobný challenge, dejte like, odběr se zvonečkem, mějte se krásně, skládejte básně a my se vidíme u dalšího videa. Takže zatím, čus!